V neděli 25. září jsme dojeli do Všetat vlakem. Ve Všetatech jsme si prohlédli domek, ve kterém bydlel Jan Palach. A potom jsme pokračovali dál směrem na Byšice. V Byšicích na Střelnici jsme si udělali krátkou přestávku na občerstvení. Podle silnic je všude plno krásných jablek, které nikdo nečeše a všechno to padá na zem. Taky na mě trošku se natočíš. V Kropáčově Vrutici bylo další krátké zastavení u našich známých. Máme každý plný košík. Paní Radilová. A výborný. Já nevím, jestli tam prodáváš. A nemá nějaký to, nemá, že by jako dělal ty síry. A to na webové stránky, to by se těžko zavíjel. Jo, na výměr. No tak já nevím, kolik máme. My máme ale ještě záhuby po rodičích, že jo. Takže to máme od jezeďáků, no, ty byly pěkný. Další zastavení bylo v Benátkách u Šťastného Hrocha, kde jsme něco pojedli.
a po dobrém obědě ještě něco sladkého navrch. Nakonec ještě defekt, ale to bylo rychle opravený a po opravě šlapnou do pedálu a je tady Nymburk a je konec.